Hoi, zdravím vás u dalšího videa. Já jsem Titaš, nebo Tita, to je jedno. A máme tu další video, jak jste si mohli všimnout, je to taková informačka, no. A no, proč informačka? No, protože vám chci říct, že pár věcí, no. Takže první věc je, že už dlouho nebylo video z Drakensangu. To ne, že by Drakensang končil, nebo tak něco. To si rozhodně nic pod tím neříkejte, jako že by končil, ne, vůbec. Naopak, bude pokračovat dál, ale že jsme chtěli točit a natočili jsme čtvrtý video a já vám tady ukážu tady, kde je. Kde je? No aha, tady není. No tak já vám ukážu tady. Co je? Natačí až tečka? Ne, dobrý. Takže tady vám ho ukážu, tady. Vidíte, 19,3 GB, prostě hroznak, hrozně velký video. Já vám to ukážu prostě. No, to se nedá uploadovat na Takže YouTube. vítáme vás Já to u stejně. čtvrtého dílu A série prostě podívejte se, jak Drakensang. je to velký. Prostě obrovský, no. No. Dal jsem to tam 6 hodin a nahrál jsem 15%. No, vidíte, jako je to full HD prostě. A hrozný, no. To bych uploadnout prostě nemohl. No, prostě zkoušeli jsme to dávat jako top Šnečkovi, prostě ten má jako delší možnost být na počítači, ale prostě přeníž 19 GB je těžký, no. No, tak dobrý, to vystačilo. No, dobře. No, další, teď to vidíte. Budeme natáčet nový série a vidíte tady právě jednu sérii, která bude ze hry Rage. Bude to natáčet, nechce být jmenován můj kámoš, ještě nemá to vymyšlený herní jméno. No, další série bude, to už jste mohli vidět, ze hry Minecraft. Já bych neznal, Minecraft je asi takové to všechno. A nebude to klasické jako Let's Play, ale bude to něco jako na parkoury mapy a tak. Adventure a takovýhle věci, no. Budu to točit já, jako Titáš, a ještě Šnek. No, budeme to točit tak jakoby každý, ale každý jinou mapu, jako, takže nebudeme tam záno. Takže se, jako myslím, že toho rozhodně připravujeme dost a to myslím, že dobrý je to. Snad budete spokojení s tím, že budeme mít další dvě série. Nevím, občas se tady objeví nějaký jiný video, no. Tak já se s vámi rozloučím a těším se na vás zase u nějakého dalšího videa. Třeba z Drakensangu nebo z Minecraftu. Dobře, takže zatím a